Takže čau a vítejte zpátky na Potítku u dalšího dílu ze série těch jednodušších maturitních rozborů. A dnes se podíváme na dílo Jaroslava Haška Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války. A ten román má 4 díly, ale my dneska zůstaneme u prvního, nazvaného V zázemí, protože předpokládám, že k maturitám po vás nechtějí přečíst všechny 4 díly. A Haškův Švejk je očividně jedno z nejslavnějších a nejpřekládanějších českých děl. Tuším, že dlouho byl dokonce úplně nejpřekládanější, ale v posledních letech ho předběhl Milan Kundera. A zároveň je to dílo velice komplexní. Neexistuje v jeho případě nějaká jedna správná interpretace. A o významu Švejka se už 100 let pořádají různé diskuze, konference či spory na stránkách různých literárních časopisů. Takže já se v duchu těchto maturitních videí nebudu pouštět do žádných hlubších interpretací a prostě vám řeknu jen to, co potřebujete nutně vědět, jakožto absolventi střední školy s maturitou. Možná se ke Švejkovi vrátím, až bude po maturitní sezóně. Případně udělám nějakou interpretaci na Patreon, ještě uvidíme. A začněme ale autorem knihy, Jaroslavem Haškem, protože jak o životech spisovatelů moc rád nemluvím, tak u něj udělám výjimku, protože jeho život stál za to. A on se narodil v roce 1883 a zemřel 1923. Shodou okolností zemřel během práce na Švejkovi. A jako každý správný básník pocházel z chudých poměrů. Vyhodili ho z gymnázia, potom krátce pracoval v bance, ale nakonec se rozhodl věnovat literatuře. A mládí trávil především na takových bohemských, tuláckých cestách po Evropě. A z téhle doby taky pocházejí jeho první dochované literární pokusy. Protože psal tehdy z těch svých toulek příležitostně cestopisy. A politicky se hlásil k anarchismu. No a byl to správný anarchista, ze všem všudy. Na měsíc skončil ve vězení kvůli účasti na nějakém mítingu, kde měl snad napadnout policistu. A třeba v roce 1903 se vydal do Makedonie pomoct místním slovanským partizánům bojovat proti otomanskému impériu. A z roku 1903 pochází i jeho první knížka, nazvaná Májové výkřiky, kterou napsal spolu s kamarádem Ladislavem Hájkem. A je to básnická sbírka parodující tehdejší modernistickou poezii. No, dělají si tam s Hájkem srandu ze všech těch honosných veršů tehdejších dekadentů nebo symbolistů. Ale taky ze čtenářek, nebo i čtenářů, že? Milostné poezie. A na konci 0. let 20. století se ovšem Hašek trošku zkrotil. Vystoupil z toho anarchistického hnutí, oženil se a pokoušel se sehnat si stálou práci. A psal mimo jiné pro časopisy Ženský obzor nebo Svět zvířat. A provozoval obchod ze psy, podobně jako Švejk. A v roce 1911 pak založil takzvanou stranu mírného pokroku v mezích zákona. Jako politickou stranu myšleno. Ale to byla mystifikace a cílem té strany nebylo kandidovat v nějakých volbách, ale spíš poukázat jejím prostřednictvím na problémy tehdejší politické kultury. A v roce 1911 se v jeho textech také poprvé objevuje voják Švejk. A mimochodem, on Hašek s takovou Švejkovou předlohou, s nějakým lidovým šibalem, pracoval už v textech napsaných v pubertě. Takže když říkáme, že Osudy dobrého vojáka Švejka napsal až na začátku 20. let 20. století, tak to neznamená, že to nebylo svým způsobem jeho celoživotní dílo. Ale teda zpátky k jeho životu. Když jsem říkal, že kolem roku 1910 se oženil a trochu sklidnil, tak tomu byl konec o 2 roky později, protože když se mu tedy narodil syn, tak Hašek utekl od rodiny a znovu se začal toulat. Pak ale přišla světová válka a Hašek musel narukovat, i když armádu nesnášel. A po krátkém čase stráveném v rakouské armádě de facto zběhnul. Nechal se zajmout a přidal se k československým legiím. Tam ale taky dlouho nevydržel a odešel do Moskvy, kde se přidal k bolševikům, ke komunistům. No a do Československa se vrátil až v roce 1920. A přivedl si sebou mimochodem ruskou manželku, přestože nebyl formálně rozvedený s první ženou. Takže to byl vlastně bigamista. No a po návratu konečně dostal na papír Osudy dobrého vojáka Švejka, tedy dílo vycházející částečně z jeho vlastních zážitků ze světové války. Zároveň ale s hlavní postavou, na jejíž konečné podobě Hašek pracoval vlastně už od dětství. A jak už jsem říkal, román má 4 díly. Jenže 4. díl už Hašek nestihl dokončit. Dopsal ho za něj humorista Karel Vaněk a ten potom vydal ještě 2 vlastní pokračování, která já jsem nečetl, ale názory odborníků se různí. Někdo říká, že je to odpad a že je to hanobení Haškova Švejka.
jiní ale zase argumentují, že Vaněk sice nebyl takový génius jako Hašek, ale že to bylo na svou dobu pořád jako relativně kvalitní dílo. Nemůžu soudit, ale pokud si to někdo četli, tak dejte vědět v komentářích. Ale teda tolik k Haškovu životu, a tak se stručně podíváme na osudy dobrého vojáka Švejka za světové války. No, pokud jde o děj, tak Josefa Švejka zatkne krátce před vypuknutím první světové války tajný policajt a provokatér za to, že v hospodě mimo jiné tvrdí, že bude válka. No a tady začíná Švejkova cesta mezi různými institucemi. Nejdřív ho vyslýchají na policii, pak usoudí, že není asi úplně normální a pošlo ho do blázence. A když ho propustí z blázence domů, tak mu přijde povolání do armády. No a tam v té armádě nejdřív slouží polnímu kaplanovi Kacovi, který je sice tedy kněz, ale je to alkoholik a karbaník a ani moc nevěří v Boha. No a feldkurát Kac prohraje Švejka v kartách a jeho novým pánem se stane nadporučík Lukáš. Ani ten se ale se Švejkem moc nepomůže, protože kvůli jednomu Švejkovu průšvihu vlastně naštvou Lukáševa nadřízeného důstojníka a ten je oba vlastně za trest pošle na frontu. A tím končí první román nazvaný V zázemí. V dalším díle už sledujeme Švejka na frontě. Takže tohle k ději stačí podle mě. A samozřejmě je to stručně a trošku jsem to, očividně jsem to hodně zjednodušil, ale prostě jak říkám vždycky, děj není kdo ví jak důležitý. Co ale je důležité, tak je třeba jazyková stránka tohle díla. Protože to je vlastně jedna z mnoha struktur, které dělají ze Švejka jedinečný text. Protože se tady mísí všechny možné úrovně a roviny jazyka. Mluví se tady obecnou češtinou, nářečím. Objevují se tam výrazy i celé věty z němčiny i jiných cizích jazyků. No, vojenský slang, jako je ten feldkurát nebo putzfleck, což samozřejmě obé jsou výrazy z němčiny. Historismy, samozřejmě vulgarizmy, že staré dobré srali na ní mouchy, tak jsem ho hral na půdu. A tohle všechno prostě dělá ze Švejka taky obtížně přeložitelný text mimochodem. Pamatuju, že jsem byl na přednášce nějaké paní, která to překládala do polštiny a říkala, že to bylo strašné. No. Co ale dělá ze Švejka tak obtížně interpretovatelný román, jak jsem avizoval na začátku, je jeho vypravěč. Protože ten je sice R-formový, není součástí příběhu, ale zároveň není takzvaně vševědoucí. Většinou jako nevidí do hlavy postavám a nezná jejich myšlenky. A to platí i pro postavu Švejka. A tohle je mimochodem celkem neobvyklý postup, že když už máte R-formového vypravěče, tak autoři většinou neodolají a ukazují vám myšlenky alespoň třeba hlavní postavy, když už ne rovnou několika různých postav. A zároveň to ale ve Švejkově neplatí úplně stoprocentně a občas vypravěč prohlásí, že třeba nějaká postava něco považovala za vtip. Nebo že nadporučík Lukáš šel na procházku se psem a přemýšlel o nějakých vojenských manévrech. A ten vypravěč si prostě dává pozor, aby nám o motivech a motivacích postav a Švejka především neodhalil nic zásadního. Takže si většinu času musíme spoléhat jen na jejich činy a slova, nikoliv myšlenky. Jenže v téhle naší neznalosti Švejkových motivů spočívá genialita Haškova díla. A proč? Protože pokud jste Švejka četli, nebo pokud jste aspoň viděli film, který je celkem doslovný, tak víte, že Švejk se chová jako blbec. Svým okolím je považovaný za blbce a dokonce to má úředně potvrzené. Zároveň ale vždycky z každé situace dokáže nějak vyváznout a tě v sebe větším průšvihu. No a jak tak Švejka sledujeme, tak vidíme, že on prochází tím dějem a za sebou prostě zanechává spoušť svoji domnělou hloupostí kombinovanou se stoickým klidem. A tím lepším jednak přivádí k šílenství všechny ostatní postavy a řadě z nich dokáže celkem úspěšně zničit nebo nějak narušit alespoň život či kariéru. No a my jakožto interpreti si jeho chování můžeme vykládat různě. Buď můžeme přistoupit na to, že je to prostě hloupý šťastlivec, který jedná spontánně a improvizuje a vychází mu to. A takovouhle interpretaci by zřejmě podpořil fakt, že Švejk z té své role nikdy nevystoupí. Dokonce ani třeba na začátku v přítomnosti své posluhovačky. Nebo i v jakékoliv jiné části, kde nejedná s nějakými mocnými lidmi, od kterých mu hrozí nebezpečí. Ale jedná se sobě rovnými. No, třeba se spoluvězni nebo s vojáky.
No, když mu třeba přijde povolání na vojnu, tak je s ním v místnosti jenom ta jeho posluhovačka, paní Millerová. A přestože Švejk nemůže chodit, tak i vykládá, jak je potřeba teda jít bojovat za Rakousko a zpívá si vojenské písničky. A v jiné kapitole ale pak máme scénu, ve které Švejka při výslechu na policii zkoumají doktoři, aby posoudili, jestli duševně v pořádku. A oni mu vlastně pokládají otázky, na které asi většina lidí nebude znát odpověď, pokud to zrovna není někdo vyloženě vzdělaný a inteligentní. Takže se ho ptají na různé otázky z chemie nebo z matematiky. A Švejk vždycky odpoví buď nějak vyhýbavě, ale celkem chytře, anebo naopak řekne úplnou blbost. A první případ by byl, že na otázku, teď parafrázuju, jestli je, nevím, vodík těžší než helium, odpoví, nevím, já je nevážil. A to mi přijde jako doslova lišácká odpověď. Pak se ho ale zeptají, kolik je 13 946 x 11189 a on bez váhání odpoví 730. No což opět tady normální člověk buď přizná, že neví, nebo si to musí napsat pod sebe a spočítat. No ale Švejková odpověď vypadá jako záměrně nesmyslná a odbytá. A tady už si můžeme říkat, že Švejk si s těmi doktory jenom hraje. Že úmyslně předstírá šílenství, protože blázenec zní o dost lépe než obvinění z velezrady, které mu v té situaci hrozí. No a pak se nabízí ještě třetí výklad. Tedy, že Švejk nejenom, že dobře ví, co dělá, ale že dokonce záměrně škodí ostatním lidem. Že je zlý. No, v některých případech prostě lže, aniž by k tomu měl nějaký důvod. No, třeba když potká na ulici nějakou slečnu a začne před ní předstírat, že pochází ze stejného kraje jako ona a že zná některé její příbuzné. A úplně nejradši mám tu scénu, kdy vlastně skoro na začátku, jo, čeká ve vazbě na výslech spolu s dalšími vězni obviněnými z velezrady a urážky císaře pána. Jo, a s kýmkoliv ten Švejk promluví, tak to vyznívá tak, že se je snaží nějak ještě jako psychicky nahlodat. Přestože jsou samozřejmě ve vězení a mají strach. Nejdřív tam máme nějakého pána, co panikaří a naříká, že já jsem nevinnej. A Švejk mu na to řekne, že Kristus pán byl taky nevinnej a stejně ho ukřižovali. Tady to mimochodem se mi ještě víc líbí v tom filmu, kde potom ten pán začne tak jako kvičet strachy. V té knížce to tam žádná jeho reakce už není popsaná. Jo? Ale opět, jako, pokud jste skutečně úředně uznaný blbec, tak asi těžko na místě vymyslíte takovouhle docela pěknou a chytrou analogii. A takže se zdá, že Švejk nejenže není hloupý, ale že se dokonce tomu vězni vysmívá a snaží se ho ještě víc psychicky zlomit. Jo? A to jsou nějaké tři příklady tří různých situací, kde v jedné mi se zdálo, že Švejk je prostě jenom tím o ním úředně uznaným blbem. V druhé to spíš vypadá, že je chytrý a hloupost předstírá, aby se jenom zachránil, a ve třetí vyloženě škodí. Jo? A různých variací těchto tří situací je ta kniha plná. A my nemůžeme nikdy s jistotou říct, jaký je vlastně Švejkův charakter, protože vypravěč nám s tím neporadí. Jo? Ani nám neukáže Švejkové myšlenky. Nikdy nám neřekne, a teď si zase vezmeme ty tři možné Švejkovy charaktery, tady ten vypravěč nám neřekne, že třeba za prvé, pomyslel si Švejk ve své jednoduché mysli. Ani za druhé, a Švejk přemýšlel, jak by se z té prekérní situace dokázal vymluvit. Ani za třetí, dejme tomu, napadlo Švejka, jak by toho nebožáka mohlo ještě potrápit. A teda řekl jsem, že vypravič nám nikdy neřekne. To není pravda. Občas nám ukáže i nějakou Švejkovou myšlenku nebo pocit, které nám třeba můžou napovědět, jak je to se Švejkovým charakterem ve skutečnosti. A já osobně čtu Švejka spíš na pomezí té druhé a třetí možnosti. Protože když jsem zmiňoval jako příklad toho, proč považovat Švejka za idiota, tak on sice té paní Millerové tvrdí, jak půjde do války rád, že je to potřeba, když Rakousko prohrává, jenže on si nejspíš myslí, že ho do té armády ani nepřijmou, protože má revma. Jo. Ale když pak jde na prohlídku, tak vypravěč řekne, že si Švejk s hrůzou všiml, že jeho revmatismus začíná mizet. Jo? Takže to je takový jako náznak toho, kdy nám třeba vypravěč poradí, co se vlastně děje ve Švejkově hlavě. A tohle mimochodem ale pořád nějak nevysvětluje, jak je možné, že Švejk ze své role nikdy nevypadne. Ani když je v bezpečí. Případně proč, když je až tak moc inteligentní, jak se živí, že jo, prodejem kradených psů.
A tohle jsou jenom tři základní možnosti, jak interpretovat Švejkův charakter. A pak se nabízí ještě čtvrtá možnost, v současné literární vědě celkem populární, a sice, že Švejk vůbec žádný charakter nemá a že ho stěží můžeme nazvat literární postavu. A já vím, že tohle zní kontraintuitivně, praštině, chcete-li, ale dejte té myšlence šance. Jo? Protože teda v první řadě už víme, že v knize chybí nějaká charakteristika Švejkových pocitů. Ale nikdy se dokonce ani nedozvíme, jak Švejk vlastně vypadá. A pokud vím, tak ani nevíme, jak je starý. Dobře, takový ten bodrý tlouštík, za kterým si Švejka asi většinou spojíme, ten je výsledkem jednak těch slavných ilustrací Josefa Lady a jednak toho filmu s Rudolfem Hrušinským. A v samotném románu není nějak popsaný. A kromě toho vykazuje Švejk i některé další nelidské vlastnosti. Nemá žádné emoce, když třeba brečí před feldkurátem Katzem, tak je to opět nějaká jeho hra nebo předstíra. A kromě toho se třeba nikdy neunaví a podobně. A tuhle myšlenku udržte v hlavě krátce, tedy že Švejk není skutečná postava, ještě se nám bude hodit. Ale teďka teda, říkal jsem, že se v těchto maturitních videích nebudu pouštět do žádných divokých interpretací a vezmu takovou tu nejvíc mainstreamovou. Tedy že Osudy dobrého vojáka Švejka jsou humoristický a satirický román, který je v první řadě protirakouský a protiválečný. Jo. Tohle většinou bude stát v učebnicích a lexikonech. A tohle vysvětlení je jednak odvozené z Haškova života, protože takové byly skutečně jeho politické názory, ale dá se pro něj najít dost důkazů nebo aspoň indicí i v samotném textu. A my tedy nemusíme brát Švejka jako literární postavu napodobující skutečného člověka, ale spíš jenom jako nástroj, který slouží k posouvání děje a provádí nás skrze ty byrokratické, rakouské nebo vojenské instituce. Ať je to teda tajná policie, blázenec nebo armáda. A Švejk slouží jenom jako katalyzátor, který svým chováním pomáhá odhalovat nějaký skutečný prohnilý, patetické slovo, ale jo, charakter těchto institucí. No, tedy třeba té mocné a obávané rakouské tajné policie, která si ale ve výsledku nedokáže poradit ani s jedním údajným blbem. A díky Švejkovi vidíme toho tajného policajta, který zatýká lidi prakticky za jakoukoliv zmínku o císaři pánu. Vidíme ty byrokratické problémy, kdy si Švejka posílají z jednoho úřadu do druhého. Vidíme, jak tam trápí v nemocnici ty nemocné vojáky. Vidíme polního kaplana, který je při mších zásadně opilý. Jo. A ještě jednu věc chci zmínit. Když se podíváte na nějaký umělecký kontext, tedy na ostatní autory, kteří psali o první světové válce, tak všechna ta díla jsou vážná. Tragická, ty problémy spojené s válkou reflektují přímo. Vezměte si díla o první válce od Remarka, Hemingway nebo od českých legionářů. A když si čtete Švejka, tak by se mohlo zdát, že on z téhle řady nějak vybočuje tím, že je to humoristická kniha. Přece jen při četbě na západní frontě klid se asi moc nenasmějete. A to dává smysl. Konec konců vojáci si z těch zákupů asi moc veselých vzpomínek neodnesli. Buď prostě zemřeli v bitvě, nebo měli do konce života posttraumatický syndrom. A ono by se třeba mohlo zdát, že Švejk tenhle fakt nějak znevažuje tím, že to je humoristický text. A mimochodem, v době vydání byl sice Švejk oblíbený u čtenářů, ale literární kritici ho z větší části nesnášeli. Považovali Haška za nějakého béčkového humoristu. A to mluvíme o lidech, jako je F.X. Šalda nebo Jaroslav Durych, tedy dva velice uznávaní spisovatelé a kritici. No, ještě víc pak kritici Švejka hitovali, když začal být populární v zahraničí. A začal se tím šířit ten mýtus, že Švejk je nějaké stělesnění české národní povahy. A tedy mýtus, který se myslím drží dodnes, i když pro něj není, myslím, žádný zásadní důvod. No a ty kritici se tedy báli, že nás jako národ budou v cizině soudit podle Švejka. Tedy jako národ hlupáků. Jenže opět věci se Švejkem jsou trochu komplikovanější. Protože tu knihu můžeme chápat sice jako humoristický román, ale takový, který za nějakým zábavným povrchem ukrývá to stejné, co díla Remarka nebo Hemingway. A sice lidskou tragédii světové války a nemožnost se s ní vyrovnat. No, tohle je celkem běžný postup, že za humorem skrývá máte nějaké trauma. No, Karel Hynek Mácha hluboko v 19. století psal. Na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. A pokud vám není libo Mácha, tak si představte pro mě za mě, že jo, Batmanova Jokera, který je ve většině adaptací taky příklad člověka, který za těmi svými vtipnými vylomeninami a hláškami ukrývá nějaké trauma.
A tak se recepce Švejka postupně začala měnit. Dneska už ho nechápeme zdaleka jen jako humornou satiru, ale spíš jako opět nějakou tragickou reflexi války. No a s tím souvisí poslední věc, kterou chci zmínit, a sice nějaké zařazení Švejka k uměleckým směrům. Protože je to samozřejmě modernismus, jo? Ale můžeme zkusit být specifičtější. V první řadě někteří literární vědci řadí Haška k expresionismu. Jo, protože i pro ten je typický obraz nějaké apokalypsy, spoušti vyvolané válkou. I když samozřejmě expresionismus je komplikovaný termín, protože spíš než umělecký směr značí nějaký životní pocit. A úplně od věci není ani srovnání Švejka s dadaismem. A mimochodem k dadaismu řadil Haška třeba i Vítězslav Nezval, který věděl, o čem mluví. Sám byl avantgardní umělec. Dobře, ono, když se řekne dadaismus, tak si myslím, většina lidí představí nějaké ty praštěné kabarety bez smyslu a bez děje, nebo básnickou tvorbu tím stylem, že vedle sebe náhodně skládáte slova vystřižená z novin. A tohle všechno se taky tváří jako děsná legrace. Stejně jako Švejk. Jenže ono to s tím dadaismem také nebylo tak jednoduché. Že by si tenkrát dadaisti prostě řekli, že proti hrůzám války postaví humor. Jo, on to byl z jejich strany spíš projev nějakého nihilismu. Přiznání vlastní neschopnosti vyrovnat se s válkou nějak racionálně. No a o Švejkovi taky můžeme říct, že je to vlastně jen nihilistický humor. Projev situace a doby, za kterou si člověk prostě neví rady. Tak mu nezbyde, než se začít přihloupla smát. Protože no on to moc pěkně shrnul nějaký další slavný český prozaik. Jo, Milan Kundera. A omlouvám se stálým divákům, protože tuhle Kunderovu větu na tomhle kanále cituju už asi po sedmé. Ale pro nestálé diváky. Kundera tedy v jedné své eseji říká, že Švejka považuje za jeden z nejvýznamnějších modernistických románů, jako ve světovém kontextu i, z toho důvodu, že na něm krásně vidět, jakou změnou lidská společnost kvůli první světové válce prošla. Že totiž v historii vždycky se bojovalo za čest. Řečtí vojáci pluli do Troje, aby získali zpátky krásnou Helenu, kterou unesl trojský princ Paris. A jindy zase bojovali za vlast, za národ. A když se podíváte na vojáky v první světové válce, a zvlášť třeba na Čechy, kteří museli bojovat za Rakousko, které polovina z nich nenáviděla, tak Švejk ani jeho reálné předobrazy si nešli umírat do zákupu za krásnou Helenu trojskou, ani za čest, ani za vlast a národ, ale jenom za rakouskou propagandu, které nevěřili snad ani její autoři. No, když jsem mimochodem zmiňoval tu scénku, kde Švejka vyšetřují nějaký ty psychiatři, tak po skončení té prohlídky stojí v knize následující. To založil. Cituji. Po jeho odchodu kolegie tří se shodla, že je Švejk notorický blb a idiot. Podle všech přírodních zákonů vynalezených psychiatrickými vědátory. V relaci odevzdané vyšetřujícímu soudci stálo mezi jiným. Níže podepsaní soudní lékaři bazírují na úplné duševní otupilosti a vrozeném kreténismu představeného komisi výše ukázané Josefa Švejka. Vyjadřujícího se slovy jako ať žije císař František Josef I, kterýž to výrok úplně stačí, aby osvětlil duševní stav Josefa Švejka jako notorického blba. Jo. Takže šli bojovat za císaře pána a jeho rodinu, nebo jak to říká Švejk, a přitom samotní ti rakouští úředníci říkali, že když někdo říká, že je František Josef, tak to je znamení toho, že je blbec. No. A když jsem tady předtím zmiňoval nějaký Švejkův nihilismus, tak oni si to všímali i ti tehdejší kritici, kteří Haška neuznávali. Ovšem nechápali to jako nějaký umělecký, částečně dadaistický výraz, ale prostě jen jako chybu. Nevím, jestli to byl Jaroslav Durych nebo Bedřich Fučík, ale jeden z nich napsal, že Švejk čelí hrůzám války a místo, aby se jim nějak postavil, tak se idiotsky tlemí. To už ale myslím vypovídá spíš o ideologických východiskách toho kritika, než o hodnotě Haškova díla. No a abych to nějak uzavřel, tak Haškovi osudy dobrého vojáka Švejka za světové války zkrátka patří do té užší spičky veškeré české literatury, starší i moderní. A je to i dílo uznávané ve světě. A myslím, že velkou roli na tom hraje právě i ta obtížnost interpretace textu, kvůli které má smysl číst to víckrát a nacházet v tom možnosti, jak tu knihu interpretovat. A to je tedy především díky tomu nepříliš sdílnému vypravěčovi.
protože kvůli němu nedokážeme posoudit, jaký je člověk člověk. A je to vůbec člověk, nebo jenom nástroj, který posouvá děje a odhaluje různé ty problémy své doby. Nedokážeme říct, je to jenom humoristická satira, kritizující válku, nebo i nihilistický, dadaistický výkřik nad nesmyslností světa. A i když se nad těmito problémy při četbě nechcete zamýšlet, pořád ještě vám zůstává čtivá proza, plná legendárních scén i hlášek, které zlidověly. Znají je i lidi, kteří Švejka nikdy nečetli. Ať je to Tak nám zabili Ferdinanda, Na Bělehrad, nebo Staré dobré, Das ganze tschechische Volk ist eine Simulantenbande. A samozřejmě jsem neřekl ani desetinu, ani setinu toho, tisícinu, co se dá o Švejkovi říct. Jenom jsem nastínil nějaké možnosti, jak můžete tu knihu číst. A pokud si to nečetli, tak vážně si to doplňte. Alespoň první dva díly. Protože ona ta kniha vypadá, že je děsně tlustá, ale první díl má v tomhle mém vydání asi jen 250 stran psaných velkým písmem a se spoustou obrázků. Takže to je ve výsledku, já nevím, nějakých 130 normostran. No, to je četba na 2-3 nedělní odpoledne. No a znáte to. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se z ní něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Podpořit nás můžete na Patreonu, kam dáváme různé bonusové podcasty. Jednak tam mám sérii o Slavoji Žižkovi, ale poslední dobou taky dělám trochu víc lingvistiky. Poslední díl byl o názvech českých měsíců. A příště bude nějaká další maturitní klasika. Možná. A nebo se konečně dokopu k jednomu teoretickému dílu, na který si nějaký čas myslím a povím vám o tom, jak různě můžeme v prozách chápat vypravěče. Toho jsem dneska ostatně už nakousnul. A žádala mě o to jedna kamarádka, která učí na střední. Říkala, že nemůže dětskám vtlouct do hlavy, že vypravěč není totožný s autorem, ale tak uvidíme. Čus.